nebezpečný psychopat. Jedete na břízu? Ne, na naftu. A můžete mě vzít sebou? Tak pojďte. Hledá další oběť. To se nebojíte? Ne, proč? Víc jsme dvě. Ta blondýna byla také zabroušená a navíc ještě znásilněna. Přece mi nechcete tvrdit, že se ten chlap ztratil. Otisk pravého palce jakoby chyběl. Že by neměl palec? Napínavý kriminální příběh. Hledám pana Charváta. Není doma. Na motivy skutečného případu. Píšo! Odvozu, nebo to něj napálím! Smrt stopařek. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.